Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 30. 18. 40. 27. 68. 36. 63. 41. 23. 65. 5. 43. 58. 26. 64. 37. 32. 54. 60. A číslo 9. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 7, 1, 7, 2 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.